Měl bych přestat vzpomínat na starou éru holů. Jdem se tady upravit. Hi besties, potřeboval bych nějaký make-up, ukáž. No, můj make-up jakoby nejde vidět trošku. Nevím proč, ale všechny tyhle ty make-upy mi připomínají Sugar Denchu. A to nemyslím ve zlým, ale třeba tady to první, to je přímo ona. Budu se muset smířit s tím, že prostě uvidíte jenom obočí a trošku jako řasy tady. Nějaký boty, šlo by to, ukáž? Ty vole, já si myslím, že hotovo asi. Dokonce i vlasy si můžu vybrat, tak pozor. Ukáž? Takže můžete vidět, červený vlasy asi ne, spíš ty blondětý, no, abych to viděl. Tohle je dobrý. Jako za chvilku už bych to měl vypnout, protože mi to začíná docela bavit. A nebo mikrofon. Nebo Mickey Mouse? Nevím, nechám si tohle. Tady je dokonce červená karkulka, ty. Ale víte co, můžu jít. Proč chodím takhle, ale sakra, jak kdybych byl posranej. Jo, dobrý, tancuj si tady, že jo. Jdu dál. Jak chlap, půjdu po schodech se podívat. Holky, kde jste? Tady je prázdno, tady je nějaká čus. Já nevím, já prostě nemůžu být holka. Mě dělá strašný problém si najít kámošku. Kde je někdo?